Teplice na Stínadlech přivítali Hradec Králové, chyběl jim distancovaný trenér Zdenko Frtěla. Zároveň Severočeši chtěli přerušit výsledkový sešup, protože už 3 zápasy v řadě nevyhráli. První velkou šanci měli Teplice, povedeným přímákem se prezentoval Michal Bílek a hosty podržel Adam Zadražil. Slibný začátek zkazil sklářům Tomáš Grigar, ten s odkopem míče otálel tak dlouho, až trefil napadajícího Daniela Vašulína, který jeho hrubku potrestal a skóroval do prázdné brány. 1-0 pro Hradec Králové. Vyrovnat mohl Albert Labík, na toho prostrčil míč Jásir a krajní hráč vypůjčený ze Slávy zblízka trefil Zadražila. Právě Labík po půl hodině hry centroval na zadní tyč, kde nebyl úspěšný Bílek, po něm ale ze druhé vlny střílel Daniel Trubač. Ten také o chvilku později spoza šestnáctky zakončoval nad. Těsně před přestávkou vymyslel zajímavou kulišárnu Michal Bílek, jehož standardka se zakroutila do břevna. Po pauze dalekonosný Grigarův výkop prodloužil Jásir k Čerepkajovi. Ten sice neprostřelil Zadražila, pak ale našel Daniela Filu, který už rozvlnil síť, jenže VAR odhalil předchozí Čerepkajův offside a gól neplatil. Následně Jásir podstoupil tvrdý souboj s Kodešem a naváděl si míč do středu, tísněný nakonec přestřelil. Čtvrt hodiny před koncem se Krečvalušiho nástřel odrazil znovu k Jásirovi a Egypťan hlavou mířil nad břevno. Potom Marečkův nákop skončil na hlavě Daniela Fily, ani ten ale nesrovnal. V závěru byl blízko gólu Roman Čerepkaj, přízemní střelou našel mezírku ve zdi a Otrokům zachránil tříbodový zisk do tabulky skvěle chytající Adam Zadražil. Východočeši po Grigarově minele z úvodu už těsné vedení ubránili a dokázali zvítězit. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 5. Mužem zápasu vyhlásil Adama Zadražila, udělil mu 7.